chebské komunitní zahradě v Májové ulici se v pátek 7. června uskutečnila oslava 20 let od založení neziskové organizace Joker. Ta podporuje osoby se zdravotním postižením, především v oblasti zaměstnávání, a to například ve formě chráněných a sociálně terapeutických dílen. Dále pak provozuje kavárnu, bistro, šicí a rukodělnou dílnu nebo prádelnu. Poměrně jsme se za těch 20 let rozrostli. V tuto chvíli máme 50 zaměstnanců na chráněných místech, plus máme 10 zaměstnanců v sociálně terapeutické dílně, kteří se starají o naše klienty, kteří k nám tedy docházejí do sociální služby. Takže možná 60 zaměstnanců a spoustu přátel a kamarádů a podporovatelů, kteří nám pomáhají. Zahrada, která funguje od roku 2015, je místem setkávání lidí nejen z Jokru, ale zároveň je zde v provozu také obecní pec Golem od kamnáře Jaroslava Závadského. Spolek Chlebáci okolo Libora Matouška v ní pravidelně již pátým rokem pořádá pečení, kdy si každý může přinést své suroviny a zde si je upéct. Bez kterých by naše činnost vlastně taky vůbec nemohla v dnešní době fungovat. Komunitní zahradu máme vlastně jako správci pod sebou a dokonce je to jedno z míst, kde poskytujeme naši sociální službu, takže je to vlastně náš domov a je to paráda, že se můžou i lidi prostě přijít z celého Chebu a oslavit to s námi. Jsou tady klienti, zaměstnanci, naši sponzoři, jsou samozřejmě pozvaní i zástupci okolních měst a obcí, mimo jiné i Chebu, kteří nás samozřejmě významně podporují. Je tady také zástupce místní akční skupiny, která nám přispěla nějakou drobnou částkou, poměrně vlastně velikou, a aby jsme mohli tady pohostit všechny zadarmo a využili jsme vlastně té nabídky a jsou tady také, takže jeden z našich sponzorů v podstatě. Oslavy spojené s kulturním programem zajistili členové organizace se svými sympatizanty a podporovateli. Začínáme tím, že klienti si připravili takový program bubnování na gymnastické míče, což je taková jedna terapeutická technika, ale bude to určitě velká zábava. Pokračujeme koncertem Lelebandu a na závěr taková třešnička na dortu je pohádka Sněhurka a trpaslíci. Máme víc než 7 trpaslíků a to je pohádka našich klientů sociálně terapeutických dílen. O činnosti neziskové organizace se více dozvíte na adrese www.dielnyjoker.cz. Teď řešíme jednu velkou krizi a to je naše auto, které nám pomalu dosluhuje a prostě jsme na něm velmi závislí v tom, že svážíme klienty z celého okresu k nám do služby, aby se k nám vůbec dostali, a to nám pomalu dosluhuje, takže teď nás čeká jeden velký úkol, a to sehnat takový pořádný pěkný milion, bych řekla, na takové nějaké svozové auto, takže to je trošku to, co nás trápí, ale jinak myslím si, že naši zaměstnanci i klienti jsou spokojení a že se nám vlastně docela daří, což je úplně super. A na trojí dort bychom měli, tak to uděláme potom.